Akce po 58. Akce. Dobrý den, jsme v Šešticích a tentokrát pro vás máme jeden velký a krásný dům. A my si dneska na vlastní kůži vyzkoušíme, jak se v takovém domě úplně na pohodu žije. Libore, máme dopyto. Libore, kde bude jídlo? Promiňte, dispozice domu je 4+1 a téměř každý pokoj má svoji vlastní koupelnu. Vyjíždí se přes elektrickou bránu na dálkové ovládání. Máme tu dvě garáže, krytou pergolu, okrasnou zahradu a dokonce i zahradu zimní. Venku je typická letní přehánka a tak jsme se přesunuli relaxovat k vnitřnímu bazénu. Ale kde se pořád fláká ten Libor? Víš, kde máme pilu? Pilu? Na co pilu? Mimo jiné se můžete jít zapotit do sauny a pak se skočit osvěžit do bazénu. To je pohoda, co? Člověk se tady cítí tak odpočatě, že jo? No jak jo. Mimochodem, ještě jsme vám neřekli, že na střeše domu je 20 fotovoltaických panelů. Foto co? To jsou panely na výrobu elektřiny. No tak to je pecka. Tenhle dům prostě musíte mít. Zavolejte nám a domluvte si prohlídku. Budeme se těšit.